Trénuj. Ahoj, tak tohle je kámošova segra, která toužila naučit se jezdit na motorce, tak co jinýho s Dukem 3D než tohleto? Ale její první metříky, decimetříky. Soustředce. Tak. Učí se zatím jenom pouštět spojku a neotočit se prostě na záda nebo nějaký chaos. No a hyňá se. Motorky jsou asi dobrý. Jana, kámošovo segra, chtěla se naučit jezdit na motorce, dnešní cíl byl rozjet se, pustit spojku a zase jí zmáčknout a zastavit. Už se umí i otočit pomalu přes tu spojku, že jako nechaosí a v klidu to otočí a rozjede se, jo. Působí na tom ještě furt dost nejistě, ale taky je pravda, že tady ten obezděnej plácek není úplně ideální na rozvoj klidu. No a já teda musím říct, že takhle koukat z dálky na toho Duka je krásný, protože jak na něj teďka furt jezdím, tak si neuvědomu ty nádherný splašený trubky, prostě ten rám je parádní. A ty ostrý tvary, ty jako přímý linky snižující se dopředu, ty se mi hodně líbí. To jako si užívám docela, vypadá agresivně, když je to 390. Hodně mě na ně poslední dobou baví prostě ten motor, že na jedničku to jde plynem na zadní, což je jako skvělý. Já vím, že to není důležitý pro ježdění na motorce, ale je to fakt jako svěží motorka. Dokonce jsem si říkal, jestli mě vůbec někdy ještě bude jiná motorka tak moc bavit, jo? Že to je jako v těch zatáčkách, prostě jenom se podívám na brzdu a skoro stojím, takže jako když je nějaká krizovka, tak člověk prostě je hnedka hotový s tím. Jednu věc musím na tom skritizovat, že začíná jako praskat vlákínka od spojkového lanka. Takže zatímco, když to bylo nový až 1500 kiláků, jak jedním prstem úplně v pohodě, tak teď to začíná nepatrně dřít, dva prsty furt stačí, jeden taky, ale cítím to. Takže budu muset zajet za chlapama a se o tom poradit, co to znamená. Ono tam je taková, to lanko prostě trošku drhne v obovden, jo. Ale to je zatím jediná jako výtka, co bych měl. Měl bych to taky umejt. Tak, Janina přijela, no, hele, to byla taková moje výzva, jo, jestli dokáže soustředit na to, co má udělat, chcípnout to, dát to na policajta a nenechat se ničím rozrušovat. A povedlo se to, dobrý, ještě no, slez toho, je to super. Chcíplý to je, chcíplý okay. To je, stojí to. Tak mi řekni nějaký tvoje první dojmy, to byly tvoje úplně první metry na motorce za řídkama, jo. Jo, byly, no, hele, je to skvělý. Vůbec jsem nečekala, že je to takový, jakože... Otoč se mi na sluníčko, prosím tě. Tak, jsi ve stínu, dobrý, no povídej. Jsem vysmátá, to asi stačí, jako bylo to super, hezky se to ovládá, já to nedokážu posoudit a těším se na příště. Tak to je dobrý. Tak jo, dneska jsme teda zase naplnili jeden z důvodů, proč mám na sezónu tohle Duka 3D a mám z toho radost. Hyňá se celou dobu, tak jsem rád. Mějte se krásně. A nezapomeňte, že jestli potřebujete instruktora, tak mi můžete zavolat nebo napsat. A je skvělej. Fakt? Nejsem neurotický? Mám všechny končetiny, nemám žádný modřiny, takže dobrý. Když jsem říkal, že když bude dělat zmatek, tak ji přerazím. Jako, že mě nemlátil, no. Ještě jsem ji nemlátil. Mějte se zatím, čau.